Největším impulzem v podstatě, který mě hnal do hudby, byla asi opravdu touha po něčem, jako co by mě dokázalo nějakým způsobem zapojit do života. Protože jsem prožíval asi to nějakou odtrženost, o který jsem si myslel, že je jenom mojí vlastností, že ostatní žijou prostě nějakým jednotným světě, akorát, že já jsem z něj vypad z hnízda. Takže v podstatě asi to byl ten pokřik toho, kdo vypadne z hnízda. Já jsem chápal Milanův pohled jako na to vlastně, že se snaží být tím nejšedivějším, jo. A jako když jsem to vlastně nějak transponoval do toho našeho projevu, tak jsem se na to díval jako na šílenství všedního života. Milan se snažil být vlastně normální, jo, ten nejnormálnější. Ale pro jaksi takzvaně normální lidi to bylo nepřijatelné. Koncert v Lomu, tak to bylo 17. listopadu 88 a hrál tam s náma tenkrát svatý Vincent. Myslím, že nejvíc nás právě bavily takovýhle akce, jako které byly spojené s určitým happeningem jako a s takovou určitou jako vizuální show, že jo. Myslím, že jsme si hráli v určitém smyslu jako s mysticismem a prostě proto vlastně jsme jako zapalovali ohně, jako používali někdy jako převleky a bylo tam taky určitý ovlivnění třeba Residence. Já myslím, my jsme jako vlastně byli taková jako apolitická kapela, jo, protože myslím, že v těch textech jako jsme se zabývali spíš jako lidma, jo. Nezajímala nás jako politika, ale jak si lidi a vztahy mezi nima jako za všech podmínek. Myslím, že prostě jsme se o to v těch našich koncertech snažili, že jo, jako aby ty lidi pochopili, že teda vlastně nikdo není sám, jako, ale přitom jsme všichni sami. Jo. A
hlavně jsem viděl jednou krásný nápis na vratech. Jako lidé potřebují odběratele citu, jinak jim puká srdce. Víš, tak mně to přišlo jako ohromně jako krásně a jako doteďka jsem vděčen tomu člověku, že to tam napsal, protože mě to hrozně pomohlo. Jako. Tak třeba jako tahleta muzika někomu může třeba taky nějakým způsobem jako otevřít nějakou bránu. Já si myslím, že všichni lidi jsou chudáci, jako víš. Ale plno lidí o tom vůbec ani neví. Jako. Asi jsem měl představu nějaký jednoty, kterou jsem prostě nikde v životě nemohl nalézt. A domníval jsem se, jako, že hudba nebo jakýkoliv život tvoření vlastně slouží, víš, jako k dosažení té jednoty. S lidma třeba. Ten konec toho experimentu nastal v době, kdy vlastně jsme zjistili, že už jsme vyčerpali ten přínos, který jsme mohli jako někomu poskytnout. Jo? Takže jsme potom logicky usoudili, že prostě tady je potřeba se zastavit a tady je potřeba skončit.